Jak jsem se dozvěděla od kapelníka Václava Hlaváčka, přátelé, tak dnes zazněla pod pořadovým číslem 1894. To je úctyhodné. Než vás pozvu opět ke zpěvu, a tentokrát lidové, ještě já se podívám v úpravě Williama Bereše. Přivítejte prosím zde na pódiu potleskem ředitele kulturního domu města Soběslav, magistra pana Petra Valeše. Děkuji za milé přivítání, krásné nedělní odpoledne přeji vám tady na Soběslavském náměstí i vám všem posluchačům Českého rozhlasu České Budějovice. Věřím, že i v letošním roce se Kubešova Soběslav vydaří a že zažijeme parádní atmosféru, tak jako všechna léta předtím, a že si prožijeme krásný festivalový den plný dechovky. Pro vás, vážení posluchači, pokud by se nám podařilo přenést alespoň trochu té atmosféry, neváhejte a hned po skončení přenosu můžete ještě přijít sem mezi nás na Soběslavské náměstí a prožít si 27. Kubešovu Soběslav. Dámy a pánové, jsme tady kvůli vynikající dechovce a ne kvůli tomu, abych já vám tady cokoliv vyprávěl. Moje pozvání již padlo a já vám ještě přeji, mějte se celý rok dechovkově, protože dechovka, to je naše. Hezký den! Pane řediteli, děkujeme za zdravici. Přátelé, a teď už pozvánka ke zpěvu. Ještě já se podívám. Ještě já se podívám, přenosným zahradám. Ještě já se podívám, těm přenosným zahradám. Jestli je tam ještě on, která hodí děvče, já si na ně zavolám. Jestli je tam ještě on, která hodí děvče, já si na ně zavolám. Nikde ho tam nevidím, ani ho tam neslyším. Nikde ho tam nevidím,
to tam neslyší. Zpívá krásy ještě bol, pravotý děvče s tím, a já se potěší. Zpívá krásy ještě bol, pravotý děvče s tím, a já se potěší. Se svým jménem na vojně. Já se těšit budu, já se těšit budu s válecem a hospodě. Já se těšit budu, já se těšit budu s válecem a hospodě. Nyní bych ráda pozvala k mikrofonu kapelníka Krajánky Václava Hlaváčka. Už ho tu máme? Václave, ten, kdo má rád rychlovku, zná Krajánku, o tom nemůže být pochyb, ale přece jen pojďme si popovídat trochu v číslech. Od kdy Krajánka hraje, kdy se uskutečnil první koncert, kdo Krajánku založil a čím se můžete pochlubit? No, hezké odpoledne vám tady v Soběslavě a samozřejmě všem posluchačům Českého rozhlasu České Budějovice. Krajánka byla založena v roce 1990. První koncert jsme měli ale až v roce 1991, 28. února ve Frankfurtu nad Mohanem. Takže kariéra Krajánky začala v Německu, paradoxně. Nicméně, jak si říkala, 1894 koncertů jsme odehráli za těch 31 let, co fungujeme. No a kdo Krajánku založil? No Krajánku, nebo u založení Krajánky jsem byl já, můj kolega klarinetista Pavel Tion a Martin Šura, tenorista. Takže tři muzikanti jsou stále v kapele. No a ostatní to jsou mladí kluci, třeba Honza Pohořalý, trumpetista, ten tady hraje jenom 28 let, no tak to je chvilka taková. Ale všechno, třeba i trumpetista Martin Tuma, Zdeněk Tuma, jeho bratr, 20 let, to jsou prostě držáci. No a čím bychom se pochlubili? No tak kdybychom se měli pochlubit něčím, tak bychom tady byli příliš dlouho, ale vezmu to v kostce. Radost jsem měl obrovskou v roce 1992, když jsme skončili druzí na soutěži Polka Fest. Tenkrát v tom roce 92 ji vyhrála Moravanka. To byl úspěch. Rok na to v roce 93 jsme tuto soutěž vyhráli. No, ono je to tak, že vítěz soutěže už se nemohl zúčastnit dalšího ročníku. Nicméně to byl první úspěch. No a za těch 30 let jsme dostali dvě zlaté desky, nominaci na cenu Grammy. No a vlastně máme plno nahrávek, ale k tomu se dostaneme později. Každá známá kapela má snahu čas od času něco natočit. Staré písničky, ale i ty hudební novinky. Vše je důležité a vděčné. Jak je na tom Krajánka? No, já si myslím, že na tom nejsme špatně, protože naše poslední deska, která má název Květ sakury bílé, má pořadové číslo 40, takže 40 CDček jsme natočili, vydali, 4 DVDčka, no, udělali jsme na 65 pořadů pro televizi a myslím si, že to je docela dost a teď se snaží jaký jiný. Přátelé, to chce potlesk. Děkuji, Václave. I následující písnička je výzvou ke zpěvu. Netrapte se, rodičové, lidový valčík v úpravě Williama Bereše. Netrapte se, rodičové, že já se stále toulám.
jsem si na procházku v neděli odpoledne. Potkal jsem tam dívku hezkou, smála se na mě. Já jsem jí podal pravou ruku, ona mě opět dvě. Obraťte se, oči černé, obraťte se na mě. Já jsem jí podal pravou ruku, ona mě opět dvě. Obraťte se, oči černé, obraťte se na mě. Připravil jsi mě o věneček v té naší zahrádce. V té naší zahrádce zelené, kde rozmarína roste. Když od mě dává hubiček, co má ti tomu řekne. Když jsme si dali pár bubiček, co má ti tomu řekne. To uvidíme, no. V lidových písničkách se často zpívá o kráse naší vlasti, o vůni rodného kraje, o radosti ze života, o lásce. Některé se točí ale také okolo zlatavého moku piva, nebo jsou napsány na oslavu něčeho, co nás lidi povznáší a alespoň na krátký čas nechá zapomenout na starosti všedních dnů. Podobně je tomu i u posvícenské Josefa Krčka a Františka Berhauta. Místa děvčat býval buchty a s těmkami jsem pomáhal než pasu. Když šel s hordou do hospody hrát, do sálu jsem oknem jenom koukal, jak tam pěkně spustí kapela, písničku tu starou sebou broukal, jak za mladá s nimi zvesela. Když jdu s partou do hospody hrát, do sálu za soknem jenom kouká, jak na pětě spustí krajanka, písničku tu starou sebou brouká, jak ta posvícenská zazněla. Okurky s vákem, koláče s vákem, pořádek tu Cinko kvíky, ať cinko zvíky, a husl vypléženou. Okurky s vákem,
Českou polku můžou hrát. Díky. Není to tak dávno, co Krajanka nově natočila i nádherné tango s názvem Vězeňský pláč, které pro ní upravil Petr Fink. Tango je nejen krásné, ale má i zajímavou historii. Přátelé, o tom ví nejvíce zpěvák Jiří Škvára. Jiří, pojď prosím na slovíčko. Ano, Helenko, já tě zdravím, zdravím vás všechny. Pochopitelně v této písničce se zpívá o vězení. A my jsme mysleli, že původně text na tuto písničku napsal Kajínek. Ale není tomu tak. Naše detektivní služba zjistila, že text napsala jistá paní Marie Filipová, která byla v roce 1951 uvězněna za protistátní činnost a ve vězení právě napsala text na tuto krásnou písničku. Děkuji za osvětlení. Dámy a pánové, milí posluchači, a teď už se zaposlouchejte do tanga Petra Finka a Marie Filipové Vězeňský pláč. Srdíčku, že tu mám, je tu
večer na sele usínám. Václave, co ti udělalo ve spojitosti s krajankou největší radost? No, největší radost mi asi udělalo to, že v kapeli 11 špičkových muzikantů, kteří, jak jste slyšeli na začátku, jsou v kapele téměř po celou dobu a z toho mám obrovskou radost, protože bez nich by krajanka nebyla, že jo? Já bych mohl vymýšlet cokoliv, ale prostě musíte mít muzikanty. No a když tomu přidáte 4 špičkové zpěváky, tak co víc si můžu přát? Co ty a dechovka? No co já a dechovka? Přátelé, 25. srpna oslavím nejen svoje narozeniny, zároveň i bratr Martin, protože my jsme narozeni ve stejný den, pouze o 3 roky, on je mladší, no, ale zase on vypadá starší. Jak jste to udělali, že jste se narodili na stejné datum? No to bych se musel zeptat rodičů, že? Ale vyšlo jim to. Nicméně na ten den 25. srpna to bude 46 let, když jsem nastoupil do malebného jihočeského města k vojenské hudbě. To město se jmenovalo Tábor. No tam jsem pobyl 10 let. No a jak jsem říkal, bude to 46 let. Tam byly ty začátky, které jsem čerpal od lidových muzikantů. Strašně rád na to vzpomínám. No a dnes kromě krajanky vlastně pracuju na NIPOS Artama Praha, což je příspěvková organizace Ministerstva kultury. A představte si, na starosti tam mám dechovou hudbu. Hezké. Vím, že vydáváš stolní kalendáře. Pověz nám o tom něco. Nabídni. No ty kalendáře, my se k tomu ještě dostaneme, ale ty kalendáře vlastně mají 20. ročník. A rok co rok je o ně velký zájem, což mě velmi těší. No a věřím, že bude zájem i o ten letošní, nebo respektive o ten kalendář na rok 2023. Čeká nás další sklepa. A tak, o poluce s názvem Kluci Kruci, Rudy Jurista, která za okamžik zazní, jsem se dočetla, že pochází z roku 1939. Je to pravda, Václavé? A jak jste na ně přišli? No, pravda to je a přišli jsme na ní tak, že pro rok 2018 jsme vymysleli projekt 100 let Československa, 100 let české dechovky. Pro každý rok jsem vybíral ten největší hit, který se v tom roce objevil. Pak jsme si jich pár vybrali do programu a jedním z nich byl právě i písnička Rudy Juristy. Vy budete ho možná znát, on byl textař, skladatel, muzikant, dramaturg, zakladatel Červené sedmi kabaretu, ale také autor populární tramské písničky Letíší savanou. A právě Ruda Jurist napsal i tuto nádhernou polku, kterou jsme nově saranžovali, natočili, no a za chmalou chvilku uslyšíte. Děkuji. Ruda Jurist, Kluci Kruci. Nemůže si s námi zaspívat. Kluci, kruci, dejte si říct. Kluci, kruci, pojďte vám jí říct. Vždyť život se na nic neptá, kde může, tam tě jenom zdeptá. Kluci, kruci, dejte si říct. Pojďte všichni vám. S děvčat my si neděláme nic, no. Nás nezláká sebe hezčí líp, ale ještě jo. Každý
má svou jedinou osadu, svou milenou, tak si můžem všichni zde říct. Kluci, kruci, dejte si říct. Kluci, kruci, pojďte mládi říct. Vždy život se na nic neptá, kde může, tam ty jenom zde. Kluci, kluci, dejte si říct, pojďte všichni mládi říct. My se nedáme, s každým se dobrém srovnáme. Šotnem ho do potoka, ať se vody namoká, na cestu s Bohem zvoláme. Kluci, kruci, dejte si říct. Kluci, kruci, pojďte mládi říct. Žij život se na nic ne. Pojďte všichni mládi říct, až nám přijde mládí s Bohem dál, před námi a stáří bude stát. To ještě neznamená, že na stará kolena nemůžem si všichni zaspívat. Kluci, kruci, dějte si říct. Kluci, kruci, pojďte mládi říct. Vždyť život se na nic neptá, kde může, tam tě jenom zdeptá. Kluci, kruci, dějte si říct. Pojďte všichni mládi říct. Díky. Okolo lásky se točí vše. Lidové písničky nejsou výjimkou. Ať už toužení, namlouvání, naděje, štěstí, nebo naopak žal, trápení, zklamání. Příběh přímo ze života se tedy ukrývá i v následující lidové, v rytmu valčíku, v úpravě Antonína Pechy, Olivo, Olivo. Zpívají Ivana Zbořilová a Ivana Jelínková. Olivo, olivo, olivo zelená, pověz mi olivo, co můj milý dělá. Pověz mi olivo, co můj milý dělá. Já ti to nepovím, já to sama nevím. Já jsem strom zelený, já mluvit neumím. Já jsem strom zelený, já mluvit neumím. Thank you.
milovníky dechovky jistě potěší, zazníly od každé kapely některá z písní Ladislava Kubeše, geniálního jihočeského hudebního skladatele, který za svůj život napsal a upravil okolo 400 písniček. Také krajanka Václava Hlaváčka do svého programu Přátelé jednu zařadila. Ze zákulisí vím, že kapelník dlouho vybíral, aby to bylo něco jiného, neoposlouchaného. Volba byla nakonec ale velmi jednoduchá. V kapele totiž hrají více jak 20 let, už to bylo řečeno dneska, dva bratři. Tenorista Zdeněk Tuma a trumpetista Martin Tuma. Vše bylo tedy rozhodnuto. Veselí bratři z autorské dílny Ladislava Kubeše, orchestrální polka pro tenor a trubku. Má dlouholetou tradici. O tomto víkendovém svátku dechovky se potkávají nejen příznivci tohoto hudebního žánru, ale také muzikanti, zpěváci, kapelníci, textaři a skladatelé. Než bych vyjmenovala všechny, trvalo by to opravdu dlouho, ale u jednoho z nich se teď přece jen na okamžik zastavím. Herec, spisovatel, textař, básník Miloň Čepelka jezdí do Soběslavy pravidelně od roku 1995. Po
pokud vím, od té doby nechyběl na žádném ročníku a je tady i letos. Ve spojitosti s Iloněm Šepelkou zmíním i píseň V Soběslavi na náměstí, kterou otextoval a která získala v televizní soutěži druhé místo. Dnes si poslechněte Altánek z Prouní, Jaroslava Zemana a Miloně Čepelky. Zpívají Ivana Spořilová a Vratislav Velek. Je vydavatelem čtvrtletníku Dechovka, to je naše. Václave, vím, že ty jsi šéfredaktor. Pověz nám něco o tom. Ano, přátelé, toto je poslední červencové číslo. Posluchači Českého rozhlasu České Budějovice mají smůlu, protože to nevidí. Vy to tady vidíte, červencové číslo. Časopis vychází jako čtvrtletní v rozsahu 52 stran. Dozvíte se všechno možné ze života našich malých a velkých dechových orchestrů. Samozřejmě nechybí informace z historie dechové hudby, muzikantské křížovky, nová CDčka a plno dalších zajímavostí, co milovníky dechovky zajímá. V kuloárech se šušká něco o neobyčejné výjimečné akci, která se připravuje a která se uskuteční v Praze. Má údajně co dočinění s dechovkou a Český rozhlas je jedním z mediálních partnerů. Můžeš nás pozvat? Zcela určitě, přátelé, od úterý
19. července do soboty 23. koncert července v Praze probíhá světové setkání symfonických dechových orchestrů. Do Prahy přijeli na 40 velkých dechových orchestrů téměř 3000 muzikantů. Bude se koncertovat v Praze na Žofíně ve Valštejnské zahradě, kde máte vstupné zdarma. A jeden špičkový koncert proběhne ve čtvrtek večer v chrámu svatého Víta. A takovým top orchestrem, hvězdou tohoto setkání je orchestr, který se nám podařilo dostat do Evropy a je poprvé v Evropě za svoji 225-letou historii. A když je poprvé v Evropě, tak zároveň poprvé v České republice a v Praze. Přátelé, jedná se o ceremoniální orchestr prezidentů Spojených států amerických, což je naprosto úžasná věc, protože, jak jsem říkal, budou poprvé v Evropě. A když budete mít čas, přijďte ve čtvrtek 21. července v 12 hodin do Valštejnské zahrady, vstupné zdarma, a právě tento orchestr pro vás bude koncertovat. No a sekundovat mu bude neméně slavný a výborný orchestr Ústřední hudba naší armády. To bylo vyčerpávající. Já tě ještě nepustím, ještě poslední otázka, protože touto poslední otázkou vlastně skončí tvé mluvení, jak pro naše posluchače tady v Soběslavě, tak i pro posluchače Českého rozhlasu České Budějovice. Na vašich pultech už je písnička, která se, jak jsi říkal, stala velkým hitem. Která to je? No, je to písnička, která vznikla v 60. letech. Napsal ji Svatopluk Havelka, což byl tatínek Ondřeje Havelky, našeho zpěváka, muzikanta, režiséra, herce. A textem ji opatřil Pavel Kopta a ta písnička vznikla pro film Vojtěcha Jasného Všichni dobří rodáci. Ten film byl záhy šoupnut do trezoru a na světlo boží se dostal až po roce 1989. No a já si myslím, že si můžeme všichni zavzpomínat na tento film a hlavně na písničku, kterou v tom filmu zpíval Valdemar Matuška, Radek Brzobohatý a Vladimír Menší. Její název je Hospodská, no a teď už je to na tobě. Václav Hlaváček. Přes vodu vedle most, jeho každý trám už dobře znám. Ale já to vím, že včera zpíval drost, abych nechodíval přes něj sám. Půjde se mnou kamarád, půjdeme na spolu stát, a pak dřív, než nám otevřou hospodu, budeme se dívat na pro přímý přenos Českého rozhlasu České Budějovice z Kobešovy Soběslavy vypršel. Zbývají poslední minuty a s nimi i závěrečná polka Antonína Pechy a Václava Hlaváčka, ta naše kapela. Přímý
přenos je vždy zážitek a tak doufám, že i dnes jste si to užili. Za mě jste byli úžasní, zatleskejte si. Z přenosového vozu se v tuto chvíli loučí technici Marek Svoboda a Roman Kamba, potlesk pro ně. Hrála vám Krajanka Václava Hlaváčka s kapelníkem Václavem Hlaváčkem a svými solisty. Od mikrofonu vám krásné sváteční odpoledne a mnoho radosti ze života přeje Helena Pokutová-Hýnová.